No a for je teda ten, že ty jsi mě pak ráno řekl, že určitě si poslechni Fica. A já jsem si ho poslechl a jeho projev všem doporučuji, měl 4minutový, pak 11minutový a já jsem si říkal, kdy je schopen šéf státu, což je na Slovensku premiér, pronést takový projev, jo? Takový jako, který je plný pochopení pro ruské zájmy a který vlastně interpretuje celou to ruské zdůvodnění, proč museli vstoupit na Ukrajinu. Já jsem si říkal, že je to za jedné okolnosti je to schopen premiér říct nějakého státu. Když má den před okupací tou zemí a chce nějak jako typu hácha v předvečer okupace Německa, německém. Hácha nic takového neudělal. Ale on nic takového neudělal. Ale já si dovedu tapnout, Tiso nebo něco takového je schopen říct, aby jako uchlácholi lidi, aby jim řekl, nebude to bolet, vstoupí se v 6 ráno, začne to ve 3 směrech, nebojte se, nic se vám nestane, ano, od Užhorodu. Vzdejme se a nic se nám nestane. Tak to si dovedu představit, že nějaký politik je schopen na sebe vzít tuhle tu strašnou zodpovědnost, že ho dějiny odsoudí jako kolaboranta, že, ale představa, že se členem na to, že je to několik set kilometrů ty bojiště od tvých hranic a ty takhle stahuješ kalhoty, když jako brod teda hodně daleko. Nestahoval kalhoty. No tak jako... On si nasazoval ruský kalhoty. No nebo tak. Tak slovenský kalhoty stahoval. Ne, stahoval slovenský kalhoty, nebo evropský kalhoty a nasazoval si orientálně ruské kalhoty, takový ty prostěny. No a co jsi tomu teda říkal tady? Nebo ty vaťákovi z Gulagu, víš, takový ty prošívaný, jak byli. Tomu jeho projevu. No, první projev byl ten včera, že jo? Ten k druhému, nebo předevčírem, s vlajkou, a pak byl k druhému výročí. A pak byl dneska, ten byl takový moc hezky kolaborantský, a pak byl dneska ten projev před odletem do Paříže, kam původně neměl jet, a ten byl ještě možná lepší, kde se mísila taková ta proruská kolaborační jako retorika. On striktně používá slovo Západ, kterého teda zjevně není součástí, nebo se necítí být součástí toho Západu. Západ chce zničit Rusko, pro mě klíčová věta. Ano, jehož se on necítí být součástí teda, jo. Tak to bychom si měli říct, že se prohlásil za Orient. A my, jak říkají mi kamarádi Slováci, musí být ten vzdor, jo, když slovenský politik neprojevuje dostatečný vzdor proti čemukoliv, jako vyšlo slunce vzdor, nevyšlo slunce taky vzdor. Proti medvědům, jak zapadlo víme. Přesně medvědí vzdor, musíš furt být vzdor, mají ten v sobě to Janošíkovské prostě máchání tou valaškou. Teda Janošík skončil teda blbě, že ho pověsili za žebro nakonec na tom popravišti, ale dobře. Kdybych Janošíka nerozebíral, to by nedopadlo, to by tam Slováci vyhlásili válku, jako. Ale prostě musí tam být ten vzdor, že jo, takže on jako na jedné straně jako byl vzdorovitej v obou těch projevech, motal tam, opakoval tam ty věty, co píšou do toho Sputniku ti propagandisti z toho GRU, že to vlastně celý začala Ukrajina a tak, že jo, tak to známe, to říká Putin taky, že jo. A pak v tom dnešním projevu před tím odletem, tam říkal, že samozřejmě furt mír, že to je jasný, musí být mír, to mají společného s Putinem i s Hitlerem, že jo, ten taky furt mluvil o míru, že jo, když si přečteš všechny jeho projevy, jakýkoliv projev před rokem 38, tak nemluví o ničem jiném než o míru, jako, jo, ve všech těch projevech. No a Hitler, Putin o tom mluví teďka, když už válče, že jo, tak to se v tom zelíší od Hitlera. No a v tom dnešním projevu se tvářil, jako, že on je teda velký kluk, že jo, premiér prostě Slovenska. My budeme dělat slovenskou politiku, to by mě zajímalo, co si to přesně pod tím jako představujou. Můj slovenský kamarád říká, no to je ten vzdor. A říká, to je úplně jedno, jako bude dělat politiku, to tam je úplně každému prdele, jako jo. Ale musí to říct, protože v tom je ten vzdor. Jo, prostě. My budeme dělat slovenskou politiku, i kdyby to nemělo být nic, jo. Ale bude to slovenské, tak to je ono, popíliť. Jo, všetko popíliť. No, takže, no a pak teda přišel s takovou konstrukcí, že nemůžu vám to jako úplně říct, protože to bylo v režimu důvěrné.
Ale prostě ten Západ se v Paříži u Macrona sejde a některé státy, nemůžu říct které, na základě bilaterální smlouvy s Ukrajinou, tam chtějí vyslat svoje vojáky. A to my, Slováci, vzdor, to my nikdy neuděláme. Žádný slovenský voják už nevstoupí na Ukrajinu, protože když minule vstoupil, že jo, za Tisa, tak se to úplně nepovedlo. Takže teď už žádní Slováci nepůjdou na Ukrajinu. No a to teď tam několikrát tam opakuje, nebo se spřádá takový tajemný jako náznaky, kdo to jako asi tak bude. A že rozhodně to nebudou Slováci. A že na to má podporu prostě koaličních partnerů, že se na tom shodla Bezpečnostní rada slovenského státu, že se na tom shodla vláda, prostě a tak. A že to vlastně ani nejde, protože by to musela schválit Slovenská národní rada. A pak jako udělá takovou přesmyčku a řekne, no a co my? Co my Slovensko? Kdo nám dá bezpečnostní záruky? Jako odvezli ty patrioty, že jo? Máme tady nějaký rychlopalný kulomety prostě od z Německa. A kdo nám dá bezpečnostní záruky? A to se ti prostě chce křičet na tu televizi. Říká, ty vole, tak zavolej tomu Putinovi. A ti dá Putin bezpečnostní záruky. Proč nám to říkáš, nás to nezajímá. Jako. Tvoje bezpečnostní záruky jsou v NATO a v Unii. Ty jsi tady udělal dva projevy, ve kterých se z toho zbavil. Jako. Řekl jsi, že s tím Západem nechceš mít nic společného. A ty tady prostě brečíš o bezpečnostních zárukách, protože máš jako 100 km od Košic, ti padají bomby. Jako. Tak proč brečíš, vole? Jako chováš tak úplný hova do kolaborantsky. A na konci to ukončíš tím, že teda jedeš do Paříže, vole, brečet, že se bojíš, jako, bojíš se svého kámoše, vole, v Moskvě, o kterém tady, jako, oplakáváš, jak je chudák, vole, všichni se proti němu spikli, jak ho Západ vyprovokoval a snaží se ho zničit od roku 2014. Tak co tady brečíš, vole, jeď do Moskvy, vole, přes Turecko, můžeš si koupit letenku, běž poprosit, vole, soudruha gaspadina Putina, aby ti prostě dal bezpečnostní záruky, když se ti, kurva, ty naše bezpečnostní záruky nelíbějí, vole. Jako, nebo vypiš referendum o vystoupení z NATO, je to nebo úplně cokoliv. Sráč, ty vole, normální sráč, jako kdyby aspoň byl trhovec jak ten Orbán, jako který vyměnil vstup Švédska do NATO za 4 letadla, jako, tak to bych ještě jako ocenil, že jo. To má takový ten orientální glanc, jako jo. Nebo Turecko, no, když tak vyměnilo. To samé. Tak u Turecka to očekáváš, že jo. Tak a to, že už ti Maďaři stačilo jim těch pár set let tam, aby nasáli ten bazarový etos, vole, tak to jsem jako ocenil u toho Orbána, jo. No ale prostě tady ta filcká, zlodějská, vole, mafiánská, jako bude v jednom projevu prostě dělat hrdinu, vole, a blábolit něco o samostatné slovenské politike, aby pak brečel, vole, že ho nikdo nechrání, jako. Tak to je prostě, a to mi, já jsem se na to díval s tím svým slovenským kámošem, a říkal, když to je přesně ono. Zdor a pak pláč. Vypijeme si. A tím to vždycky zakončí. Jako. Tak já nevím. Co politika rozděluje, Slivovička spojuje. No, vypijeme si, ne? Tak, tolik ke Slovensku, to si myslím, že je úplně marná země už, jako, z tohohle pohledu. Tak já předpokládám, že pojede do té Paříže a tam se bude snažit jako brečet a somrovat.